Dobrý den, vážení porotci, vážení hosté a návštěvníci zde v gotické síni Jihlavské radnice. Dovolte mi prosím, abych vás seznámil se soutěžním týmem, který pro příběhy našich sousedů zaznamenal životní příběh paní Olgy Brzákové. Já se jmenuji Jakub Diviš a dále jsou se mnou Štěpán Taláček, Radek Musil a Šimon Komárek. Navštěvujeme poslední ročník nižšího gymnázia na gymnáziu Jihlava. Paní Brzáková se narodila 16. února roku 1938 v Jihomoravském Znojmě jako Olga Nováková. Z důvodu mnichovské dohody na podzim téhož roku se však musel otec paní Olgy jako zaměstnanec u soudu přestěhovat do vnitrozemí do Moravských Budějovic. Později se ale celá rodina přestěhovala do Jihlavy, kde žila v Zahradní ulici. Během druhé světové války, kdy byly potraviny i oblečení na přídělový systém a rodinu děsily nálety z německých letadel, nastoupila mladá Olga do první třídy. Nejprve do Jihlavy a poté v České Bělé, odkud se ale kvůli epidemii spalniček vrátila zpět do Jihlavy. Po roce 1948 a po nástupu komunistické strany k moci nebylo jednoduché dostat se na gymnázium. Obzvlášť, když paní Olga byla vnučkou takzvaného kulaka, tedy statkáře, který byl i přes těžkou práci nepřítelem režimu. Když se odvolání o nepřijetí na gymnázium dostalo až na krajský školský úřad, jen díky náhodě se na rodinu usmálo štěstí. A o jakou náhodu šlo, vše se odehrálo na krajském školském úřadě, kam přišlo odvolání rodiny Novákových. Byla to jejich naděje i poslední šance k přijetí dcery na gymnázium. Čest práci, soudruhy. Čest, soudruhu. Co potřebuješ? Nesu poštu, nějaký dopisy. Děkuju, nech to tady. Můžeš jít. Kolik pak máme hodin, Karole? A bude poledne. Dneska máme svíčkovou. A výborně, tak to abychom šli, ne? Počkej, mám tady ještě k vyřízení nějaké odvolání. Nějaká Nováková Olga. Odvolání proti rozhodnutí o nepřijetí na gymnáziu. Nechceš se na to podívat? Nechci, odcházím. Ale nebo víš co, dej to sem. Po obědě se mi nebude chtít už dvakrát. Dá se říci, že kvůli hladovému úředníkovi se na mladou Olgu usmálo štěstí a od září mohla nastoupit ke studiu na gymnáziu v Jihlavě. V 50. letech minulého století byli v Jihlavě popraveni tři podnikatelé, Rod, Veselý a Tuček. A právě u pana Tučka byla zaměstnaná maminka paní Olgy. Není tak divu, že díky této zkušenosti vzpomíná paní Brzáková na 50. léta jako na nejtemnější dobu druhé poloviny 20. století. Olga Nováková se v roce 1961 dala za Ivana Nováka. Brzáka, pardon. Mají spolu tři děti. Zuzanu, Hanu a Martina. Zuzana se narodila v roce 1961 a pracuje jako učitelka. Lékařka. Hana je učitelka angličtiny a narodila se v roce 1964. Martin se narodil v roce 1970 a také učí. V létě roku 1968 vyrazila rodina Brzáková na dovolenou k Baltskému moři. Při projíždění Polska byla paní Brzáková svědkem přípravy obsazení Československa vojsky Varšavské smlouvy a tušila tak, co naši vlast čeká jen o několik týdnů později, v srpnu roku 1968. Po sametové revoluci v roce 1989 pracovala Olga Brzáková jako lékárnice v Jihlavě a později jako revizní lékárnice ve Všeobecné zdravotní pojišťovně. Paní Brzákové mnohokrát děkujeme za možnost zpracovat její životní příběh a vám všem děkujeme za pozornost.